jmenuje Přemysl Tvrdoň. Narodil jsem se v Brně a narodil jsem se 16. května 1944. Narodil jsem se teda do takové špatné doby, to si člověk nemohl, protože de facto byla ještě válka. Bombardování zbrojovky. Zbrojovka byla hodně často bombardovaná a tenkrát ti, co házeli ty bomby, tak prostě nebyli tak přesní. Tam to lítalo, tam to buchlo do školy taky, tam to zničilo nám to tělocvičnu. Až jsem začal chodit já tam do školy, tak ta tělocvična ještě nebyla. Stěhování matky s dětmi kvůli bombardování. Maminka přežila sama ten zbytek té války. V roce 1953 byla měnová reforma a proto lidé přišli o vše. Prezidentem Antonín Zápotocký, který začal prohlašovat do rádia, naše měna je pevná, pevná, to, že padnou peníze, to nepřítel je našeho státu, to roztrušuje, nebo to, pum, za 14 dní padly peníze, naši přišli o všecko a už se pak nespomadali. Nám se to líbilo, nám jako dětská, protože zmrzliny si mohli dát, kolik chtěli. Svatbu jsme měli 1968. To byla doba, kdy se vtrhli ti Rusi, jo? Jsem vtrhli Rusi nás jako osvobodit. Když měli svatbu, nebylo nic k sehnání. Tady nebylo k sehnání nic. Já jsem měl o číslo menší boty, protože jsem si černý boty nemohl. Oni nebyli, prostě nebyli v 12. prosince, nebyly boty. A jak probíhaly volby před revolucí? To byla pračka. To byla typická komunistická pračka. Musel si na volby, pokud nešel, tak měl škralov. A pokud šel, tak musel volit. Je komunisti, no, to nebyly volby. Invaze v 68. No, hrozný. To bylo hrozný. To opravdu, to jsme plakali. Já jsem spával s tatínkem a tatínek vždycky stával brzo a on pustil rádio. Vždycky pustil rádio a vždycky přišli ty zprávy a tak, to se u toho holil a takhle. Já už jsem taky to tak trošku vnímal. A najednou rádio bylo ticho a on blam, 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 blam a nic. A blam, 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 blam. A bylo to hrozné. Přišli se do práce tam z matek. Ono už ve městě začali tam s tankama jezdit. Vzpomínka na Běloruse na Cejlu. Oni pak byli ubytovaní, ti Rusáci, na Cejlu bývala vojenská basta. A tam oni byli ubytovaní. A tam teď bylo fůra lidí. A já jsem tam teda taky byl a hrozně jsme, jo, na ně, co tady děláte, agresi, co si, a prostě se jim nadávalo. No a já jsem se tam dokonce s tím jedním Rusem, jako on to byl teda Bělorus, to se potom ten Bělorus, on se mě pak, že z Běloruska, že z Minsku, se s ním trošku jako do té řeči, a protože on, ne, my druzia, dá druh titul, a říkám, ne, ty na mě přišel tady s ním, já bochl jsem ho do toho samopalu, ty, ne druh, ty okupant, no a on fakt potom byl úplně takové, co nějaké špatné, i měl slzy v očích. A jak probíhaly protesty v roce 1969? No to bylo 21. srpna, až jsem se podíval se zvědavosti na náměstí Svobody a tam byly ty davy těch protestujících. Já jsem se tam také přijel nějaké horlivé policajt a mi aspoň jsem poznal, jak to chutná pendrekem, no se ale jednu. Ne, že by mě kam odvěřil, nebo co. Ale zase jsem pendrek.